Je vás tady dost, ne sice plný sál, ale nemyslím si, že bych vám měl nějak moc detailně představovat tvorbu tohoto autora v podobě lexikonového hesla, ale rozhodně bych chtěl zmínit ty základní kóty jeho tvůrčího osudu, a to sice školu, která stála na začátku téhle éry, a sice filmovou školu v Čimelicích, potom nástup ještě za studií do filmového studia Barrandov v roli dramaturga. Jsme zhruba na začátku 60. let, a když Vladimír Kerner vydává svou první knihu, která nebyla první knihou, tak už měl za sebou 3 filmy, což na člověka, který měl něco málo přes 20 let, nebyla špatná bilance. A od té doby své obdivovatele, ale i nesouhlasící polemiky zásobuje vcelku pravidelně podněty buď k těm pozitivním zážitkům, anebo k tomu polemickému tónu, který jsem zmiňoval. Já bych se chtěl teďka pana Kernera zeptat na jednu základní věc. Jsme na festivalu spisovatelů, ale protože jeho tvorba je bytostně dvojdomá, tak jestli to má v sobě nějak rozvrženo, a sice, že je víc autor, spisovatel nebo autor, scénář, filmař? No to, na tom nezáleží, ten text hlavně důležitý. Samozřejmě, když jsem začal ve 14. už u filmu, tak jsem myslel tedy, že budu mít dráhu filmaře, ale první filmy šly dostoupit, jsem dělal v roce 61 s Jiřím Sekvencem. Tichou zimní horu tam hrála, co si pamatuju, Lukavský, Satoranský, Myslíková. A po 14 dnech byl film zabaven a zničen. Tak to byl takovýhle začátek hrozný u filmu. A pak jsem psal svým kamarádům ve škole, Nikolovovi a Kleinovi a těmhle krátké filmy. No a když tomu filmu pak přišly zákazy, tvrdý tedy, tak jsem se vrnul zase na literaturu. To byla taková utěšitelka v nouzi. Takže když jsem nemohl psát pro film, tak jsem psal literaturu, ale paradoxně jsem se dostal na famu díky románu Železný kříž, který teda už neexistuje. To jsem ještě, že to bylo v roce 58. To byly paměti schwarzenberského hrobaře z Čimelic, který sloužil samozřejmě ve Wehrmachtu. No a tím je vzali na famu tehdy, na Dvořák s Kunderou, a tak to pomaličku šlo, no. No ale hned přišli zákazy, tenhle, pak se napsal film, teda román Slepé rameno, ten šel také do sloupy v roce 61. Pak vyšel v roce 65 bez jakékoliv už komplikací. No a to je teda tak, že věčný ústrky, ale ta kariéra těch 60 let je horizontální, čili je důležitý psát dlouho a špatně, než nějaký velký vrcholy. Teď mám zase teď zažívám velmi krušné období od 90. let, takže jsem tam něco na Slovensku se mi podaří natočit nebo tak. No. A jinak u českého filmu mám vymalováno od roku 89. K tomu se ještě dostaneme. Já vždycky, když mám příležitost uvádět nějakou významnou osobnost, tak jsem si jistý, že vyrobím nějakou botu, a tady už se mi to podařilo, protože jsem přeskočil famu, zmínku o famu, ale myslím, že to většina z vás věděla, ale právě já bych se chtěl zeptat na ty úplně začátky. Co vás přivedlo k tomu? Chtěl jste být jako malý kluk filmař, anebo to byla nějaká souhra okolností, nebo nějaký podnět, kamarád, kamarádka tam šla? Ne, válka samozřejmě. Mě padl tatínek, jsem měl 45 před mýma očima prakticky, takže to člověk žije v různým traumatu a při dospívání se to vrací, čili možnost je buď se zblázni nebo psát, no. Mm-hmm. Takže to psaní bylo vlastně taková droga nebo utěšitelka v nouzi. A ten film, to, jako to jste no, psal, ten to, začátek to filmu? Jsem právě si našel školu, která byla nejdál od Zábřehu na Moravě, to byly Čimelice, ani nevěděl jsem, kde to je.
tak jsem jel přes Plzeň, ještě mě chytnul revizor a tam jsem udělal zkoušku, čili tam jsem jako se vyučil, no. A s Činelicí jsem šel rovnou na FAMU velmi rychle, no. Mm-hmm. A máte nějakého profesora, nebo zmiňoval jste Kunderu, Dvořáka na FAMU, kteří... No, tak já jsem takový ten fach idiot, že vlastně jsem tím filmem odkojený od 14 let, čili nic jiného neumím. No a teď přišla strašlivá vlna, že amatérismu a plagiátorství, takže to je... Hlavně mi už pomřeli režisér, že jo, Kachyňa, Moskaly, Kláč, Kavalerovič a někdo ještě. Tak už pak udělám s druhou generací, což je například Luther nebo Jirka Svoboda, tady ten film, jestli dneska se na ně budete dívat, ten má taky teda zvláštní historii. Já ho původně psal pro Vláčila, měl tam rád Petr Čepek, to, co hraje Milan Kňažko. A film byl samozřejmě v roce 69 zakázán, takže až díky Polákům a díky Kavalerovičovi se to natočilo v Polsku jako koprodukce. No ale tam jsou taky cenzorní zásahy, asi tři, dost velký. A co vadilo tenkrát? Já myslím, že se k tomu dostaneme později, ale nemá cenu nějak chronologicky. Ne, ale tenhle film byl například uvedený na festivalu v Cannes, tam dostal cenu diváků i poroty a v Karlových Varech hlasovala česká delegace proti tomuhle filmu. To bylo velmi pohnutý premiéra, protože akorát si odvážili na pódium, jak zjistili, že jsem v delegaci, tak Česká televize, která to měla být zhasla, to do mě Saskie Burešová strčila, že to bude uvádět a celá první řada pod zaštitou vlády ČSR, to byl ten Korčák, Kňoupek, těch si odešli. A Jerzy Kavalér říkal, tak to uděláme jako polský film, to, takže jsem s těma Polákama a s Jirkou Svobodou vylezli na to pódium, tam nám nepodali ani vodu potom v těch barech, ale naštěstí se objevil takový človíček, v modrých šatičkách, takovým čínským obleku, a to byl nějaký generál KGB, a ten začal Kavalerovičovi lípat ruku, protože jeho tatínek byl rabinem ve Vilnu. No, takže najednou v to ráno ta česká delegace ožila, začali dolizat. No. A byly nějaké ty konkrétní, někdy vadilo slovo, zmínka, třeba vzpomínka ne, myslel, na Masaryka? Ne, to je osobně něco, já už tohle zažívám 60 let. Ať se mění režisér, režim. Všechny možné názory, i teďka, že jo, samozřejmě, ale ono jim vždycky vadí, kdo, autoři tragických příběhů, kteří umějí pojmenovat zlo a ukáže, oni se vždycky ti politici v tom najdou a cítí se potrefeně, ať je to jakýkoliv režim tedy. No, ono to, tohle funguje skutečně spolehlivě, ale pojďme ještě k těm prvním filmům vaším a spolupráci třeba s osobností Františka Vláčila. Je něco, co byste chtěl vypíchnout tady z tohohle času, z té spolupráce s ním, třeba nějaký jeho způsob, jak zpracovával, přistupoval k vašemu scénáři, jestli vám do toho mluvil, nebo to bral od prvního písmene až po poslední. Jaká byla ta vaše spolupráce? Jsme se sešli na Údolí včel, on dotočil Markétu Lazarovou a to stala strašný prachy v té době. To rozbil dvě turčí skupiny a já v té době taky samozřejmě se nesměl psát jako už scénáři, tak jsem dělal jenom dramaturga například u Petra Šuvov a v těch Vrah skrývá tvář a takový po stopách krve, takový ty krváky. Ale oni se ještě do dneška hrají. No a s Vláčilem ten, aby se využili vlastně rekvizity a kostýmy z Markéty Lazarovy, tak jsme měli natočit takový western středověký, no. Vláčilovi to rozmlouvali a hlavně celá nová vlna mě tehdy vyobcovala, že jsem jim ho zkazil, že on mohl dělat takový ty poetický filmy, jak dělal Holubici a Bílá oblaka a tak, no. Že najednou, že se dal do takového hroznýho dramatického kusu, no. Ale pak jsme se rozjeli velice, protože jsme dělali film Adelheid a měli jsme ještě v plánu, už byla v koprodukci Zjevení o ženě rodičce, to měli dělat Španěle a Syřani dohromady s námi. Jako a pak už samozřejmě vstoupili ruské vojska a byl konec. No. Pak ten Berhov jsme měli dělat ještě s tím Kapradiny, ten se nakonec natočil v 90. letech, ale zase český vedení řeklo, že prostě se to musí natočit, jak to bylo v roce napsaný 69 a mě už nepustil ani do střížny, ani to už byl Franta teda na tom dost špatně i zdravotně,
Ale zabejčil se, že nebude dělat toho Máchu, dokud on nenechají dělat Synka Paradina. Mm-hmm. Takže on začal točit od konce těch 15 filmů. 15 minut posledního filmu je velmi zajímavých, ale tam, kde bylo pilej, tak nastoupil kameraman s pomocným režisérem a samozřejmě film zkazili. No. Ale byl, tenhle film byl uvedený v San Sebastiánu, to byl snad poslední velký festival, kde byl český film. No. Já se nechci chválit, ale mám dojem, že těch pár filmů, co jsem dělal, že dostalo víc cen, než celá současná kinematografie po roce 1989. Bilance je nepochybně úctyhodná, ten ohlas to skutečně jiné slovo než obdivuhodné a oceněníhodné tady nepatří, ale vy sám máte v té své filmografii nějakého favorita, nějaký film, který byste si třeba, když ho nemůžete spát, tak pustil? No tak to Adelaide tam, František, to byl v takovém presu, že měl točit film Rally a zhořeli tedy ty tři Hondy, takže to zarazili, takže narychlo, už neměl čas psát technický scénář, ty kreslit, tak šel podle knížky dost věrně i bez scénáře, tak to celkem odpovídá. No. A teď, když já jsem začínal to, jestli víc filmař, víc spisovatel, bylo mi jasné, že asi to nebude nějak rozseknutelné, tady tahle otázka. Nicméně vždycky, když se bavíme třeba v semináři nebo s kýmkoliv o vaší tvorbě, tak je otázka, co je dřív. Jestli vždycky v těch kompendiích a kritikách je, jestli byl román dřív a podle toho byl natočen film, anebo jestli... No, to je taková věčná otázka. Třeba s tím Verhoeven, jsem to psal samozřejmě jako scénář a když byl zastavený film, tak jsem napsal novelu. No a u Lékaře umírajícího času to bylo zase obráceně. Mm-hmm. To je, ale některých filmů teda vůbec nemám potřebu to psát jako literaturu už potom. Mm-hmm. Když to jakž tak vyjde, že jako třeba teďka ta Sněžná noc nebo Pramen života. Mm-hmm. Já už dělám vlastně z třetí generaci režisérů, to je hrozné. Ta první generace už je pryč a ta druhá jakž tak. No. Mm-hmm. A je někdo, s kým jste dělal nejraději, kdo vám konvenoval jako filmaře nebo osobnost? S tím jsme už byli omrzeli manžele takové, no. Tam to bylo teda hrozné. No. Jednak mě seznámil se ženou a jednak mě byl zasvědka na svatbě a prošel jsem s ním veškerýho extapády léčení alkoholní a rozvody a pokusy o sebevraždu. Mm-hmm. Takže jsme si od sebe trošku oddychli potom. V těch 70. letech, když nesměl dělat, tak se o něho začali starat v krátkém filmu Ti Pixele a podobně. Ale poslali ho na léčení a myslím, že ho tím dost zničili. Tak. Byl případ Hrubína například a všech těchto. Mm-hmm. Při vší úctě k docentovi Skálovi. Takže... Tam ta říkal, že to je koncentrák řezaný pionýrským táborem. Tak, kdo jste přišel i kvůli něčemu jinému než literatuře a filmu, tak jste se dozvěděli, co vás může čekat. A teď ještě bývají uváděny vždycky zlatá 60. A je to i ve vašem případě, máte 60. leta takhle zafixována, nebo jsou období, které byste... Ty 60. leta, že jo, ty byly poženány ve všech oborech, ale bohužel přišla takzvaná nová vlna a tam myslím, ten český film dost dorazil a ty Formanovy filmy by se měly pouštět za trest, nebo Pasrovi, ty Černí Petři a takhle, já nevím, možná se vám to líbí, ale já tady tomu... A ta produkce od roku 90. to bude to tež, to nerad je, bych viděl po 30 letech, no. Ale některé filmy získávají časem, že v podstatě. Třeba? Nevím, no, některé nestárnou, takový ty Felliniho filmy nebo Viscontiho, nebo já nevím. No, celá francouzská kinematografie za války, co byla, tak to bylo zajímavé. A jak to máte se současným filmem? Je současný film pro vás věc, která fenomén, který vás neláká, nebo výběrově, anebo jste naopak ponořen do... Ale no tak já jsem to měl jednou chybu, že mě vyhodili z Barandova jako prvního skoro. Ne, já jsem myslel třeba i ve světovém kontextu, teď jste zmiňoval Fellinio. Je to bohužel, už je to jiná poetika, jsem ještě z minulého století. Jo. Mě tak konvenovaly filmy maďarsky v 56. roce nebo polský Černá vlna, že jo, takhle to byly Vajda a tak, to byly dobrý filmy. A z literatury máte nějaké
ty současné podněty, anebo taky spíš klasika? Nebo tak? Tak čím je člověk starší, tak už čte potom jenom dokola nějaký staré věci. No. Hmm. Teď se zabývám tím Špenglerem a to se taky nedá číst moc. No, takže. Nahoru jsem se k tomu dostal v antikvariátu, ale v té němčině se to strašně těžko čte. No. No, když jsme se bavili zákulisí právě o tom roce 56 nebo druhé polovině 50. let, kdy jste byl na průmyslovce a potom na FAMU, tak vy jste zmiňoval jako takový, spontánně přišla řeč na Elvise Presleyho. To není úplně existencialistický filozof. V době maďarské revoluce, která je dneska velmi tabu, že tu potlačil Andropov vlastně tehdy. Ale to bylo naše mládí, předtím bylo Polsko, že Poznaň. 53. No a to byly třeba ty filmy polský těsně před těma událostma byly jeden lepší než druhý. To byly Kanály, nebo Vajda, nebo Rozjeviš a tyhle poslední léta, no a Konvicky. A Maďaři měli taky těsně před tou revoluci ohromnou šňůru krásných filmů. Malé světle, že Deštivý večer a takové tyhle ty filmy, Kolotoč a tak. No a pak samozřejmě vždycky přijde ten úder, to je, u nás se tohle stalo v roce 47, to byl jeden lepší film než druhý, to i ten Steklý natočil Sirénu, že jo, nebo Mrtvý mezi živými, Bořík Zeman. A pak přišel Únor a konec a v roce 67 nebo 68 byl jeden film lepší než druhý, to i komedie najednou a i detektivky, všechno mělo úroveň a pak zase 20 let pryč, no. Takže vždycky před velkým zlomem je nějaký podvědomí, cítění, akumulace, že to přichází předtím, jako všichni si říkali v roce 1912 nebo 5, co blbnou všichni, Thomas Mann a tihle, proč píšou takové pesimistické věci, když svět je vlastně v největším rozpuku a přišla principová válka. No. Takže teď žádný rozpuk není, takže nás čekají velmi požehnaný mírový léta, tedy zaplať pánu. Tak jsem rád, že jste dostal roli, ve které vás máme zafixovaného, s tím, že by mě zajímalo tady právě to, co jste zmiňoval, ty filmy polské, maďarské, mockrát vás právě zachránila z toho tvůrčího pohledu právě koprodukce s Poláky, ze Slováky a s jinými zahraničními režiséry. Už jsem z vás mámil nějaké informace o těch českých. Máte nějakého oblíbeného nebo významného režiséra, se kterým jste spolupracoval právě v té zahraniční? No, myslím, že Slávek Luter, ten byl dobrý, protože s tím jsem dělal Lékařem mírajícího času, doktora Jesenia, a tam je 90% českých herců, bytostně český dějiny, a museli jsme to točit po zásahu České televize na 16, s tím, že to bude uvedený jenom ve slovenské verzi a jenom jedno. Takže Česká televize, Česká strana se absolutně od toho distancovala, tohle filmu. A tenhle ten seriál vlastně se na Slovensku hraje do dneška, těch 30 let, i u nás občas jako v nějakých ty primě nebo něčem to bylo. Naštěstí ano, ale je tam ten paradox, že čeští herci jsou tam dabováni, že? No jo, tak protože řekli, musí být jenom česká verze, teda jenom slovenská verze, a takže Rudolf Rušinský a Petr Čepek byli všichni dabováni v tomhle tom, no. Dostal teda těžkou stopku v televizi, ono to bylo ještě za tu Psí kůži, kterou dělal Moskalik, který ku podivu ani těsně před smrtí se k tomu filmu nepřihlásil. Ten film je dodneška tabu, v televizi nesmí jít, že jo. No a ti Poláci mě zachránili naštěstí, protože tam, když přišlo Stanné právo, tak polská kinematografie byla úplně jako na odpis, tak jim měli Češi pomoct a oni zkoušeli s těma Kozákama, s těma oficiálníma autorama, a to Poláci odmítli, že si nezadají, tak nakonec ta skupina Kádr, kterou vedl Kavalerovič a Teplic, kde právě dělal Vajda a tyhle, tak vzali právě tehdy tenhle film Za nich samotný berou, si vybrali scénář. No a v zápětí potom úplně jiná skupina v obrácení, a to byly ty Křič Grunwaldu, Poremba, tak to jsme dělali Kukačku v temném lese a pak s Majevským jsem dělal ještě Kainovo znamení, no.
A myslím, že právě ta blízkost vašeho naturelu a Lutherova, takže ta v těch, jak v tom televizním provedení, tak nakonec i v té filmové verzi, která se konečně jmenuje tak, jak se původně jmenovala, že? To, no, tam byl původně lékař, teda původně svědek umírajícího času, to jste... No, ten čert, ale oni ti Poláci a Maďaři, ti mají tragický osud národa, protože to mě to strašně blízká záležitost, no. Taky teď mě vydali knížku Srbové, řekli, že nemůžou přijít za ní Hrabal ani Kunderu, ale že po tom bombardování Bělehradu je jediný, co můžou teda číst, je ty moje kousky, no, takže ono nevím, no, jak to bude. Tak já doufám, že popularita vašich děl nebude v českých zemích podmíněna tím, že by to tady někdo vybombardoval, ale já bych ještě se chtěl pozeptat na věc, která je tady motem festivalu, existence národu, vy, nebo problematika, fenomén národu. Vy vlastně od začátku své tvorby máte jedno z hlavních témat soužití či problematika soužití Čechů a Němců. Je to od počátku 60. let. Ta problematika se v českých literárních dílech objevovala i mimo vašich texty Hrabal, Konůpek, Václav Vokolek, ještě myslím tedy před rokem 89. Po roce 89 se tohoto tématu zmocnili politikové a politici a publicisté a je to do dneška vlastně nevyřešený problém. Nepozval vás někdo třeba, když byly ty debaty o tom, jestli to bylo vyhnání či odsun, jako experta, neměl jste takovou pozvánku z politických kruhů? To je dost konjunkturální téma, ale u mě ne, tedy já se s ním zabývám 50 let. No. Teď jsem právě chystal. Právě to jsem naznačoval, že... Chystal jako na velký projekt Tisíc let pospolu, vlastně historie německo-českých vztahů a není o to zájem veliký, protože to uplatnění kolektivní viny při tom odsunu, to je prostě takový zátěž, že to budou celé generace české ještě za to ne pikat, ale budou se tím zabývat. Teď třeba tamhle u Broumova odhalili kapličku, kde byli umlácení dva kněží, kteří doprovázeli jeptišky, že jo, když šli na odsun. A já přišel, že jo, v 45. jsme se vrátili do Sudet s Cinovou rakví, s tatínkem, že naši museli před Němcema utíct. 39. a samozřejmě mě byli bližší ti vrstevníci postižení válkou, čili to byly německé děti a u nás ten odsun z té Severní Moravy šel až do roku 1948, tam ty jeptišky z těch hor z Rychlebských, to hnali až nebýt Gottwalda, tak to šlo až do 5. kolena, vím ve třídějcky, to byly ty Ingrid a Astrid a Gintrové a druhý den se všichni krčili, že mají nějakou babičku Němku nebo prababičko, že se na to přidá, že budou taky odsunutí. Takže já jako skutečně mě byli bližší ti postižení válkou, než ti vítězové. Jasně, vy teď opakovaně jste řekl odsun. Tam meritum sporu je, jestli je to odsun nebo vyhrání. Myslíte, že je to důležité tady tohle terminologické rozlišení, anebo ty konkrétní projevy toho zla, no, ať už na té či oné odsun, straně? Vyhrání, to byly normální pogromy, vraždy, nic jiného to nebylo, že jo, tam třeba v tom Zábřeze, tam je psí hřbitov, tam jsem viděl umlácených tolik lidí jako šest, a blbě, že my jako děti jsme to byli svědci tohohle. Tam byli asi nějak do podzimu Rusy, že jo, ještě do 45. A pak ten odsun probíhal až do roku 48, jak říkám, no. Pikantně, když se loučili Němci ze Šumperka, tak jim dovolili na Břeslové studánce v 44. mši takovou. A to bylo takový sucho a zrovna tehdy po tom suchu bouchl do ty kapličky blesk, ta zhořela a začalo pršet, takže si pamatuju ten odsun v dešti a ten odsun se týkal jenom samých starých lidí, dětí a nebo postižených, protože muži šli rovnou do zajetí nebo padli. Konjunkturální téma těch, co těm Němcům nejvíc ublížili, tak ti je nenávidějí hrozně, nebo co nejvíc kolaborovali. Ale ti, co byli postiženi válkou, myslím, že v těch
žádná hořkost není. Ty Poláci, polsko-německé usmíření je naprosto bez problémů. Francouzské usmíření taky bez problémů. Asi celá Evropa začínala ve Štrasburku, že poklekl de Gaulle s Adenauerem a pod korunou Panny Marie, čili ten znak těch pár hvězd, to je vlastně diadem Panny Marie. A Adenauerovi například dala nějaká francouzská dcerka, který otec spadl u Verdunu, jeho vyznamenání, když byl v Paříži tehdy. Takže já jsem doufal, že ta Evropa bude sjednocena na křesťanském základě, no ale teď jak otevřeli cestu na Balkán a ještě Turkům, tak to nevím dobře, no. A ještě Angličani do toho, tak to tedy, že mají pořád dneska tamhle. Jeden detail z toho, co jste říkal, bych si dovolil vypíchnout jako jeden z mála. Víte, co ty hvězdičky na modrém poli znamenají, protože obvykle lidé počítají, že jich 15 a států v Evropské unii je 27, a vy upozorňujete, že to není analogie té americké vlajky, ale hvězdička nebo hvězdy na korunce Panny Marie. Ale teď další téma, které jste zmínil a které je zásadní. Ve vašich textech je křesťanská biblická tematika, motivika a jak už paní doktorka zmiňovala, trochu se literaturou zabývám a musím dát za pravdu kolegovi Vladimíru Novotnému, který mimochodem, jak oba víme, napsal o vás monografii a možná by bylo případnější, kdyby tady seděl on a zpovídal vás on, ale ta monografie se jmenuje Tragické existenciály v tvorbě Vladimíra Kernera a je tam konstatování, že zatím ale ani sám Vladimír Novotný se tomu nevěnuje, právě té křesťanské motivice, té symbolice a tak dále. Jak velký význam má pro vás křesťanství, Bible a lze-li to takhle na tomhle plénu víra? No, já jsem byl teď asi před měsícem v Efezu, tam má panenka Maria Domeček a první tam byl Jan Pavel VI, ten, co mě buď kuchli nebo potrávili, pak tam byl Vojtila, teď tam byl Ratzinger, tam nechal růženec a ku podivu i ti Turci tam dovolili teda přístup, tak to jsem rád, že jsem se tam jednou dostal a předtím jsem byl v Königsbergu, a tam je německý kolež, to je u Rauschen, to je, kde byl zavražděn svatý Vojtěch, to je ve vojenském prostoru. Tak já jsem psal toho svatého Vojtěcha, to bylo hned, jak tady došlo k převratu v tom 89. Tak jsem myslel, jak se trefím, ale moc jsem se netrefil, protože to okamžitě zarazili v televizi. A vyšlo to jenom jako knižně. A na hradě... Kdo to měl točit? Měl to dělat Jirka Svoboda jeden čas a ještě nějak se producenti na tom byli, no ale proč o tom no, a na hradě byla konference o svatém Vojtěchovi, kde tuhle knížku prokleli, teda ještě nějaký, co už zesnul, nějaký Třeštík, myslím, jak se jmenoval, tak nějak. Dušan Třeštík, ano. No. Ale ku podivu pak dávali z mého textu na rozloučenu listy, který Jira nebo ten malý grafický listy a mě ani na to nepozvali, takže to jenom tak pro dokreslení. A teď to křesťanství, víra, Bible, jaký to má význam pro vás? No to je jediné, co tu Evropu drží pohromadě, jinak bychom byli tady skutečně jako nějaký vizigoti nebo nevím co to je. A tak nějak ta skeptická poznámka na Margo Angličanu, takže protestantismus ne? No tak ten protestantismus, to já mám dojem, že kdyby na ty Bílé hoře vyhráli ti čeští pánové, tak jsme mluvili dneska německy a byli bychom Magdeburg nebo Leipzig nebo něco takového, protože těch českých pánů tam je strašně pomálo. A taky to byla vlastně jedna z prvních občanských válek Bílá hora, protože katolické vojska šly z obrázky, že jo, z těch vypálených kostelů ze Strakonic a z Horažďovic a takhle. Ty české dějiny vůbec začaly bratrovraždou, což je něco příšerného. A pak teda pokračuje vraždění chův, sirotků a podobně, ale velké bitvy nejsou, kromě Lipan, Bílé hory a ještě Zborov, to byla taky občanská válka. Tam na sebe padly české regimenty pisecké a Smíchovské například, no. A to zase odločil, já nevím, ne, to tady... je v pořádku, to já si myslím, že to nemusí být nějak úplně
centrálně nebo soustředěně vedený rozhovor. Nicméně je to velice důležité tady toto pro vás. Dobře, a máte ještě nějaký jiný zdroj, který vás ovlivňuje, kromě historie válek? Nevím, no tak mně se zdá ten mír jenom mezi doby. To je, že ty války jsou vlastně od počátku. Mm-hmm. Takže... A čím je člověk starší, tak tím víc na to válku vzpomíná, no. A já se zeptám ještě jinak, takhle. Jsou spisovatelé, kteří se soustředí jenom na přítomnost. Zajímá je jenom přítomnost, tu reflektují. Vy ve své tvorbě, jako byste se přítomnosti de facto vyhýbal? Já začal, ta Tichá země hora byl příběh ze současnosti, a takhle mě pořád ty zákazy zaháněly dál a dál, tak jsem jako... šel vlastně do historie, ale ono, ty historické příběhy jednak nestárnou a za druhý i to jim vadilo, to i v tom se poznali, že jo, vždycky. Tak jsem takhle utíkal do historie, no. Ale ne, že nějak historie jako skutečně, ale jako příběhu, no. A teď říkáte, že ne do skutečné historie, nicméně ta znalost historie ve vašich textech je zřetelná. A máte nějakou speciální metodu přípravy před psaním nějakých, nebo je to... Já jsem se pustil do 13. století a tam je strašně zajímavý, tak 1202 až nějak řekněme až do založení Königsbergu, 1255 až tak 72. Až, a to byla úplně fantastická záležitost ve světových dějinách, že jo, to je doba Štaufu a křižových výprav a I vlastně u nás to byla zlatá bula, cicidelská a všechno. Takže když člověk jedno desetiletí udělá do všech podrobností, já jsem šel třeba i do Namburgu a do takových, kde zůstaly původní sochy v podzemí kvůli oblečení a kvůli reáliím, tak pak už to je dobré. A pak ještě mám tu 1866, to bylo taky zajímavá záležitost. Prameny, co člověk zežene nejvíc a nejvíc, co promlouvá, je krajina. No. Krajina a prostředí, kde to je. Třeba ta doba těch křižáků, toho 13. století, tak jsem prošel celý, kam jsem se dostal, teda západní Prusko tehdy a až teď se mě podařilo do východního Pruska dostat. No a tam jsem byl asi 6 měsíců, jsem bloudil, tam ještě nebyly žádné hotely, mosty ještě nebyly ani pořádny a moc málo auta, to byla opuštěná krajina, ta krajina vlastně pak žije, že když se člověk velice, celý psaní je koncentrace, no. A když se člověk strašlivě soustředí, tak pak už to jde samo, to psaní. Proto mě to jedno, jestli píšu pro film nebo pro literaturu, ale prvních pár vět vidím, jestli to je ono nebo ne. A pak už to jde samo a pak kroutím levo. Tohle, co jsem slyšel, tak vůbec mám dojem, že jsem nikdy nenapsal. To vůbec nepamatuji. Teď jste říkal, psaní je koncentrace. Jindy jste říkal, psaní je bolest. Je to útěk od života. Že? Lepší než žít je o životě psát. No. Ale hlavně je věc stylu a ten styl má každý v sobě. A když čtu současný autory nebo takhle, tak pak však neví, kdo je kdo, málo kdo má svůj styl tedy, to je...